Myslím, že to je opravdu zajímavá show a líbí se mi styl, jakým to je dělané. A je to určitě úžasná zkušenost do budoucna. Tak rozhodně to bude o mojí práci a ohledně soukromí a spoustu dalších věcí týkajících se Playboye, mého focení, točení a režírování. Bude to zajímavé. Určitě mě pár napadá, nechám si to projít hlavou a zkusím se ho zeptat. A těším se, ale samozřejmě jsem nervózní, většinou jsem zvyklá, že všechno je přetáčené, takže toto je trošku něco nového, když to pojede všechno live, ale budou tady lidé. Ale určitě se těším, je to zajímavé.